Dámy a pánové, vítejte u krásný dál, já jsem Tommy Kiss, AKT, a dneska tu máme další díl z hry Elena, jednotka mobil, dneska koupíme všechny habity ve hře, jednu play, jednu story, a poprvé historii mého kanálu Tommy Kissák, máme 8000 coinů, dáme to do story, dáme story, dáme se Elenan, moment Elenan, dáme tohle a koupíme všechny habity nebo body, habity dokoupíme, mám dost peněz, máme to, dáme tohle, dáme story, dáme dekorace a dáme si třeba tohle, baby, zná to bude fungovat. Máme tohle Golden Cross, dáme tohle, baby, nastavíme, dáme šipečku, dáme story a dáme si krátky si, baby, nastavíme tu progres, nechci progres, to je Elenan, dáme tohle a dáme si první item, nebo první hábit, které se jmenuje King's Armor. Dáme si play, jak jsem říkal, dáme si krátký cík, baby, nastavíme krátký cík a automod ghost mode. Na panové tuněnina a dneska zkoušíme všechny habity, vek se Elenan, Elenan, prosím, v té části se modlí naše evička, co dodáme, Elenan tu je, wow páni, nový habit, wow páni, ok na panové to rítí, cože, wow páni, krásná evička, svetička, wow páni, dáme si mi tam lepš. Ok a panové, víte sami, je tu evička, je tu zlá mníška, krásný habit, wow páni, krásný habit, baby, víte sami, a světlo, prosím, světlo, je to krásný habit. Krásné body, krásné oblečení, dáme tohle, baby, dáme si back to menu, je tu je, jsou tu celkem, se mi zdá, 4 habity, jeden starší habit a 3 novější habity, celkem jsou tu 5 habitů, dneska jsem koupil 4 habity, je tu další habit, který se jmenuje Royal Clothing, dáme tohle, je tu Nev habit a robot shell, cože je tu robot habit, dáme tohle, baby, dáme si šipečku, na panové tu deníčka, dneska zkoušíme všechny habity veze Elenan a uvidíme, jak to bude slyšet evičke, sestřičke, nebo jak to bude slyšet mníške, prostě je to evička, sestřička, neboli mníška, nebo jeptiška, na panu to dáme. Jde ta víčka, jde ta sestřička, víčka, snad to vyzkoušíme, ona tu je, wow páni, cože, pane bože, je to nestuší, je to fakt nestuší. Pane bože, jsi fakt odporná, hnusná, pane bože, jsi královna, nejsi královna, pane bože, čau Evičko, čau, pane bože, je hnusná, dáme tohle sválně, dáme si back to menu, dáme yes a zkusíme dát ten klobouk, nebo tu vjezdu, nebo co to je, prostě ta korunka, je tu res, spíš yes, ne res, je tu lading, dáme si store, dáme tohle, tu head, a dáme si jako královnu, cože, to je královna Royal Sovereign, dáme tohle, baby, a uvidíme, jak to slyšet královně Elenan. Dneska zkoušíme všechny habity taky, zkoušíme tyto hlavy, jak to slyšet Elenan, je tu deníčka, psátelé, a na kanále Tommy Kiss dáváte playlist, tam se 104 videí a více z hry Elenan, jednotka, potom dvojíka, Elenan Mace a Elenan Rouge. Ta koruna dává tomu smrnc, to sluší, evičko, si krásná, i to sluší, wow páni, to sluší, dáme tohle, moment, evičko, si krásná, i to sluší, a panové, to sluší, víte sami, je to evička, je to královna, královna všech, je v tiše, jak se mi zdá, dáme tohle, baby, dáme si back to menu. Je to poslední habit, který se jmenuje, moment, ten habit se jmenuje Elenan, ten habit se jmenuje mimochodem, je to Nev habit, dáme tohle, dáme si hád a dáme si dát tohle, to jedno, dáme tohle, baby, dáme si krátky si, baby, říkám to často, oni to líto, je to otráva, říká to, ale jsem to naučený, já jsem to zvyklý, to říká to často, oni to líto, psátelé, omlouvám se, stále další věci, dáme si bohužel krátky cík. Na panové, tu den jednička, jsem ve škole Elenan a zkoušíme předposlední ten oblek nebo to hábí, to na to řeknete, dáme to, baby, jedu z chůl, tohle část Elenan se modlí, čavičko, pane bože, vypadá hnusně, sorry diváci, fakt hnusná, what the fuck is that, je hnusná, pane bože, i to nesluší, pane bože, ten vylepšený hábí, co měla kdysi ten starý,
To nechci ho notit, to fakt nechci notit, to je hnusný habit, sorry váci, to fakt hnusný habit, dáme suládik a dáme si krátky si bebe, říkám to často, mi to líto, umlám se, starší oči věci. Na panové, dáme si poslední habit, než Čurýka, dáme tohle, ne tohle si dáme, dáme si poslední habit, než Čurýka, a tady se jmenuje Robot Shell, je tu robot, dáme si hlavu jako robota, je tu robot, hrát, jako Elonan, a dáme si bebe krátký cík, jen to líto, je to často, jen to líto, psátelé, i tak si to užijte, to je Rýko, kde jsem nakoupil všechny habity, verze Elonan, jednotka na mobil, mobilní verze, dáme play, a dáme si krátký cík, bebe. Ne, panové, jsem zpět, mám tu poslední habit, to je robot, prostě to habit, jako robot, hlava, jako robot Evlnán, moment, kde naše Evička, sezdička, neboli mníška, neboli jeptiška. Wow, paní, cože, je to robot, pane bože, je fakt hnusný ten robot, pane bože, hnusná, co diváci, ten robot je hnusný. Diváci, jsem vám, to hnusný robot, cože, je to hnusná dekorace, hnusný robot, pane bože, škaredý, je špinavý. Pane bože, to nechci dělat, to je hnusný robot, my sami to zapalíme, spáně, zkusím experiment, zapalí robota, dáme tohle, je tu box, dáme tohle, baby, se to zapalíme, Víčko, pojď sem, zapalená, on je zapalená, zapalená, ne, a já jsem mrtvý, výborný, já jsem mrtvý, pane bože, díky Elonan, že mi zabila, díky Elonan, jsem mrtvý kvůli tobě, výborný, úplně skvělý, Víčko, sedičko, díky tobě jsem mrtvý, díky tobě jsem fakt mrtvý, jsem nepotřeboval být mrtvý, je tu ten dvojka, přátelé, jsme na konci ještě rád, jsem fakt vyčepal, všeli mi ty, když říká, co se stalo, cože, teda se sekla, reálně teda se sekla, what the fuck is that, oh my god, klikám na to, kurikám se dá podívat, i tak to nefunguje. Pane bože, se to seklo, to je velice velké zklamání, nesekej se. Funguje to, funguje to, ten habit, to se mi líbil poprvé, je ten habit. Dáme Elonan, máme tu body jako habit a je tu King's Armor, to je poprvé, co se mi líbil ten armor. Dáme to, ten vylepšený, jasně, nem habit, originál, King's Armor, Roald, Slomík. Na panové, co mi ještě chybí koupit, jsou zbraně v Japonc a další věci, ty dekorace a flagers a uvidíme se u dalších nových sérií, takže se uvidíme u dalších dílů z této hry. Tak zatím, ahoj, čau, čau.